televize Vysočina slaví 20. narozeniny. A protože takové výročí neslavíme každý den, bude i vydání dnešního pořadu Na slovíčku tak trochu speciální. Během něho se vystřídají dva hosté a dočkáte se i malého překvapení. Vítám vás u obrazovek a přeji vám hezký večer. Na začátek bych chtěla přivítat i svého prvního hosta, kterým je Roman Kratochvíl. Hezký večer i vám. Dobrý večer. Vy pamatujete úplné začátky televizního vysílání jako úplně první šéfredaktor. Tehdy to, tuším, ještě nebyla televize Vysočina. Zkuste na ty začátky zavzpomínat, jak to celé bylo. No, tady vysílání kabelové televize, říkáte správně, že to nebyla televize Vysočina, ono se to jmenovalo Cable TV, tak to bylo v roce 1994 v létě. A televize Vysočina se z toho stala nějak na podzim, kdy jsme zaregistrovali tu známku, udělalo se logo a přejmenovalo se všechno. Takže to byly takové začátky, které byly vpravdě pionýrské, protože jsme začínali ve dvou lidech úplně na začátku v červenci. A tady to studio byla vlastně hrubá stavba, tady nebylo ještě vůbec nic. A my jsme začínali v suterénu v jedné místnosti, kde byl jeden počítač, pár skříněk a taková velká krabice, kolem které jsme chodili, a tam byla kamera. Tenkrát se točilo na super VHS, já nevím, jestli to ještě dneska někomu něco říká, dneska v době digitálního obrazu. A teprve potom nám ke kameře přibyl technik a kameraman Standa Daňca, pak Zdenek Becha, takže to byly takový ty úplně prvopočátky, kdy jsme začínali. Nezačínali jsme hnedka s obrazovým vysíláním, začínali jsme s infotextem, který vy děláte taky samozřejmě. A zkusme se vrátit k té myšlence, jak vlastně vůbec došlo k tomu, že si někdo řekl, někoho napadlo, že tady ve Žďáru vznikne televize. Tak úplně u té první myšlenky já jsem nebyl, ale byl u ní pan inženýr Pavlis, bývalý ředitel OPBH a potom SATu. A to byl vlastně takový člověk, vizionář. On měl prostě nápady. A nějakým způsobem, jestli si to dobře pamatuju, protože nejsem technik, tak to řeknu tak, jak jsem to chápal já tenkrát, protože se provozuje horkovod a měli se nějakým způsobem odečítat ty měřáky na teplo, tak byl nápad, že bude v zemi kabel, potom optický kabel a když už tam ten kabel bude, takže může šířit televizní signál a když už může šířit televizní signál, tak by SAT mohl dělat vlastní televizi. Takže to byla jeho myšlenka, jeho nápad. On tenkrát pracoval, ještě předtím byl v klubu elektroniků nebo elektrotechniků, já nevím, jak se to, nebo HIFI klubu. Takže tam asi s tou myšlenkou začínal, ale tady to vlastně přivedl do reálu. Jaká byla tenkrát reakce ať už veřejnosti nebo lidí, kteří se kolem toho pohybovali na SATu nebo různě jinde? Bylo to považováno za výstřední nápad nebo to bylo přijímané? Nevím, jestli přímo výstřední. Samozřejmě to všichni řešili. Mělo to odpůrce, mělo to zastánce. A mělo to tak jako všechno, když začíná, je něco novýho, tak to mělo výbornou vlastnost, že my jsme nastoupili a pan Pavlis se nás zavolal a řekl, tak jak to budete dělat? A my jsme teda říkali, my jsme sem přišli do té televize pracovat a on říká, no tak si to vymyslete, jak to budete dělat, co budete dělat, co budete vysílat, jak u toho budete vypadat a všechno. Takže to bylo skvělé v tom, že jsme si to sami vymýšleli a někomu se to líbilo, někomu se to nelíbilo, někdo se nám smál, někdo nás bral vážně. Takže tak jako všechno, když začíná, tak prostě má to svoje zastánce, svoje odpůrce. A vy jste sem nastupovali už s nějakými zkušenostmi, ať už z novinařiny nebo prostě z podobného oboru, anebo jste se to tady učili nějak za pochodu a vlastně... Ne, my jsme byli úplní lajci, teda respektive jakoby novinářský a televizní. Já jsem byl předtím učitel a grafička teda Martina Homolová, tak byla grafička, takže ta tu zkušenost měla, ale ta se postupně ještě s Pavlínou Závlackou taky přetransformovala, kromě grafiky dělala i zpravodajství, moderovala a s Pavlínou natáčeli dámský magazín, takže vlastně z grafičky se stala tak jako ze všech, kteří tady
pracovali, možná, že i pracují takový všeumělové, že není to jak v profesionální nebo ve velké televizi, že je moderátor, který jenom moderuje, zprávař, který chystá příspěvky, tady prostě dělal každý všechno. Mm-hmm. Já poprosím režii, když už se o tom vysílání bavíme, jestli nám můžete pustit ukázku z tehdejšího vysílání. Jako každoročně, tak i letos začal 1. září nový školní rok. I když počasí školákům příliš nepřálo, jistě se mezi nimi našlo mnoho těch, kteří se do školy těšili. Těšíte se do školy? Já jo. A do který jdeš třídy? Do třetí C. A ty těšíš se? No já nevím. A ty jdeš do který třídy? Do třetí C. Taky. A ty těšíš se do školy? Mhm. A na co se těšíš nejvíc? Na zimu. Těšíš se do školy? Mhm. A na co se těšíš? Na kluky. A na učitele se netěšíš? Trochu jo. A na který? Na všechny. A na který předmět se nejvíc těšíš? Na tělocvik. Děcka, těšíte se do školy? Jo. Jo. A na co se těšíte? Nevím. Já se těším nejvíc na učení. No. A do který jdete třídy? Já na čtyřku. No, a do který třídy? Do první. Já taky do první. Tu máš. Už nejsi hezké. Heč, máš skvrnku a slunca, punca. 1. září slavila jedna ze žďárských škol své jubileum. V součástí oslav 20. výročí otevření 4. základní školy ve Žďáře nad Sázavou byl krátký program, který si přichystali samozřejmě děti. Po tomto Vidím, že se tomu usmíváte. Pro vás to budou asi také úsměvné vzpomínky na ty vaše úplné začátky. Když jsme viděli tu ukázku, pojďme si říct, jaké jste vlastně vysílali pořady. Vy jste tady zmiňovala i nějaký dámský magazín. Zkuste nám to trošku shrnout, co jste vysílali tenkrát a kolik třeba to bylo minut, jaké byly náplně těch pořadů. My jsme začínali jednou za týden, jsme chystali zpravodajskou relaci, která se někdy přetáčela, někdy se vysílala v přímém přenosu. Většinou to bylo tak, když jsme stíhali, tak se to přetočilo, když jsme nestíhali, tak se to vysílalo v přímém přenosu a to byl začátek. No a potom jsme k tomu přidávali sportovní magazín, přidávali jsme kulturní magazín, dámský magazín a jednou za měsíc jsme měli, teď nevím, jestli si vzpomenu správně, starosty, nebo tak nějak se to jmenovalo, kam jsme zvali starostu a rozebírali jsme problémy města. Lidi mohli telefonovat, tady se dělá paní Fialová u stolečku s telefonem, lidi mohli telefonovat dotazy, takže to bylo taky dobrý. No a potom jsme samozřejmě dělali i přímý přenosy různých besed, jednak předvolebních, ale když bylo nějaký téma, který si zasloužilo, tak jsme dělali. Měli jsme sice nějakou jakoby určenou dobu, že to bude trvat 20 minut, ale když tady byl třeba jeden nejmenovaný politik, tak většinou ten program byl možná o desítky minut delší, protože to trošičku díl trvalo. No. Jak jste vlastně zvládali, nebo jaký byl mezi diváky zájem o tyhle ta témata, která jste třeba jmenoval, ty starosty a různé takové, i vlastně dneska mají lidi možnost diváci se zapojit nějakým způsobem, položit otázky, které je zajímají, tak protože v tehdejší době se vysílalo stejně jako dneska přes kabel, takže tou kabelovkou nebyly pokryti asi zdaleka všichni. Hmm. Zase záleželo strašně na tématu. To je jako v novinách nebo v televizním zpravodajství. Prostě když je něco, co ty lidi zajímá, tak se jednak dívají a jednak se ptají. Já si pamatuju, když jsme dělali jedny starosty a žďáráci si budou pamatovat, když se stavěl, tenkrát to byl Julius Meinl, prodejna před průmyslovou školou. Tak to bylo prostě obrovský pozdvižení. Ten obchod měl být, nebo vlastně byl pobytej takovým šedivým plechem. A my jsme tady měli starostu Jaromíra Brichtu a on nám prostě tady jako všem tvrdil, jak to bude krásný. Že ten plech, že má metr krát metr doma a že to je prostě super barva, super plech, a že to bude nádherná moderní stavba. A pak tam prostě postavili takový šedivý hangár a lidi byli úplně strašně naštvaný. Tak vím, že jsme měli ten pořad a lidi telefonovali a bombardovali ho dotazama. A nechci teda si přičítat nějaký zásluhy, ale možná i díky tomu pořadu potom radnice
tlačila na Meinl a ten Meinl se změnil nějak, myslím, že se pobil dřevem nebo dalo se tam nějaké obložení, aby to nevypadalo tak hrozně, jak to vypadalo ze začátku. Takže něco lidi sledovali, něco samozřejmě ne. No. My jsme tam trošku mohli i v té ukázce vidět, že i ta technika urazila velký kus cesty. Jestli můžete jenom trošku jednoduše pro lajky shrnout, s jakou technikou vy jste začínali tehdy? Hmm. Jak jsem říkal, my jsme měli jednu jedinou kameru. Jo? Čili my, když jsme dělali besedu, tak jsme měli jednu jedinou kameru. Potom, nevím, nebyla to naše kamera, měli jsme ji půjčenou od někoho, nevím od koho, možná z toho hi-fi klubu, tak jsme měli dvě. Měli jsme ten mikrofon, který jste viděli, takovou tu tyčku šílenou, jak, i to je velká změna. Jak Harry Potter ukazovátko. A klopový mikrofony ze začátku vůbec neexistovaly. To jsme měli tady, když jsme četli zprávy, tak jsme před sebou měli takový trčavý mikrofony. Počítač byl jeden jediný a ještě to nebyl počítač. Já zase nerozumím tomu. Prostě nebyl normální, to byl nějaký úplně z jiného světa, který, když se rozbil, tak ho ten, kdo rozumí počítačům, neuměl opravit. Vždycky se to muselo odvíst někam a my jsme nemohli pracovat. Takže takhle se začínalo. Nás už trošku tlačí čas. První půlku už máme skoro za sebou, ale ještě přece jenom, jestli vás můžu poprosit velmi stručně, jestli si vzpomenete na nějakou historku z natáčení, jak je oblíbené téma v zábavných pořadech. No, tak my jsme se na to připravili, takže proto. Ale vysílali jsme jednu předvolební besedu, kde jsme měli asi 7 nebo 6 hostů. A tady byly takový dlouhý stoly a myslím si, že paní Němcový tenkrát přestal fungovat klopový mikrofon. A tak technik Standa Daňca potichoučku otevřel dveře ze studia a zatímco já jsem si povídal s někým jiným, tak on se tady po čtyřech plazil za náma a k paní Němcový vyměnilý klopák, dal jí ten, který funguje a zase se po čtyřech vrátil a všichni se tvářili, jako že se nic neděje a když to skončilo, tak samozřejmě všichni se smáli, no. I takové jsou zážitky během televizního vysílání. To byl výlet do úplných začátků televizního studia s Romanem Kratochvílem. Děkuji vám, že jste přišel nám popovídat a přeji vám hezký večer. Než přijde druhý host, tak vás diváky vezmu na malý výlet do televizního zákulisí. Půjdeme se podívat do režie. Uvidíte techniky a kameramany, které sice neznáte z obrazovky, ale žádné televizní vysílání by se bez nich neobešlo. Za režijním pultem sedí i náš šéfredaktor Honza Ptáček. Dobrý večer, Honzo. Dobrý večer. Jestli se nepletu, tak ty už si tady zhruba 12. rokem. Zkus nám popsat, jakou cestu televizní vysílání urazilo za tu dobu. No, já si myslím, že v našich podmínkách poměrně dost dlouhou. Já jsem začínal ještě jako student střední školy. Když jsem vlastně nastoupil, byly tady dvě kolegyně, ty studovali taky střední školu, měli jsme, jak říkal pan Kratochvíl, jednu kameru, byl tady jeden obrovský analogový pult, takže jsme tady s tím poměrně dost bojovali. Nikdo jsme nevěděl, jak to vlastně máme, jak máme vůbec dělat televizi, jak máme dělat zpravodajství, takže jsme to různě plácali. Vysílali jsme jednou za 14 dní 10 minut, takže když to porovnáme v podstatě s tím, co děláme teďka společně s ostatními kolegy, tak myslím, že na naše poměry opravdu hodně velký kus jsme urazili. A jak za tu dobu se změnila technika, protože asi každý ví, že ta technika jde dopředu mílovými kroky, tak zkus nám popsat za těch 12 let tu cestu. Tak technika, ta se změnila taky k nepoznání. Jak jsem říkal, začínali jsme s jednou analogovou kamerou. Dneska tady máme 4 digitální, všechny 4 umí Full HD rozlišení. Studio je kompletně digitalizovaný, dokážeme dělat Full HD. Snad se nám podaří ve Full HD vysílat, takže pro diváky to určitě taky bude příjemná změna. Já jsem si tady nachystal takovou ukázku toho, jak vlastně to vypadalo. Začínali jsme s Betacamovou kazetou, pak byl nějaký DVkem a dneska natáčíme. Diváci asi znají, že jo, tohle teda není klasická SD karta, ale vzhledově to je klasická SD karta, takže jako technika i v našich poměrech opět strašně dlouhou cestu. Tak děkujeme za rozhovor, že jsi na nás našel chvilku a můžeš se vrátit ke své práci. Já děkuju, nashledanou. My se teď vrátíme do studia, kde už bude připravený druhý host.
A tady vedle mě v televizním studiu televize Vysočina už je připravený můj druhý host a tím je Věra Veselá. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste bývalá redaktorka tady televizního studia. Vy vlastně reprezentujete takový ten čas, ne samozřejmě úplně přesně chronologicky, ale jste jakoby nástupce Romana Kratochvíla, který tady byl před vámi. Zkuste zavzpomínat vy na ty vaše začátky, jak jste se vlastně do kabelové televize dostala, co jste tady všechno dělala. No, já když si vzpomínám, tak já jsem se sem dostala na základě výběrového řízení. A ten den, kdy jsem vlastně seděla tady a musela jsem... Seděla jsem a musela jsem vlastně dělat... Poprosím na vteřinku, máme tady nějaký technický problém, protože tím, že jsme se museli vrátit vlastně s technikou, se přemístit do režie a zpátky do studia, tak nám tady nastaly drobné technické potíže. Tak to je správná televize. Tak to má být. Tak to má být, aspoň je vidět, že vysíláme živě. Tak to má být správně. Čekám na pokyn z režie, jestli už je to vyřešené. Tady máte příležitost se podívat na našeho dalšího technika, kameramana, který... Já Pepu Bartu znám. Který předtím... On už s námi spolupracoval, že? Mám to. Který nám předtím unikl ze záběru. A když by to mělo být problém, já si vezmu klidně mikrofon do ruky. Povídejte do mikrofonu, jste zvyklá. Já si zapomínám na svá léta. Mimochodem, mluvili jste už do tohohle mikrofonu, nebo jste ještě měli nějaký jiný? Měli jsme podobný, ale přesně tak, jak říkal pan Kratochvíle, že měli také ten tyčový mikrofon, tak ten já znám taky, ale ten jsme používali potom už velmi málo, protože se mi nelíbil. A strašně nerada jsem s ním chodila. Vizuálně, pravá žena. Takže tento se přece jenom používal lépe. Je teda hodně těžký, což mě překvapilo, už jsem za tu dobu na to zapomněla. Ale abych se vrátila, jak jsem se dostala vlastně do kabelové televize. Já jsem zde nepracovala, jak pan Kratochvíl, vlastně na plný úvazek, ale já jsem pracovala externě. Čili já jsem učila, i on byl učitel, tak jsem učila, pracovala jsem zde externě. A my jsme natáčeli vlastně... ve čtvrtek, tak jako vy, to zůstalo zachováno, to zpravodajství. Natáčeli jsme 15 minut a protože jsem pracovala, tak jsme museli natáčet především v sobotu, v neděli a když jsem vlastně skončila svoji pracovní směnu, tak jsme potom odpoledne mohli natáčet. Takže to byly spíš asi kulturní akce. Ano, vybírali jsme si především sportovní, kulturní a zájmové akce. A jednak z toho hlediska časového a jednak, protože jsem velmi ráda natáčela sportovní a kulturní akce, velice nerada jsem chodila natáčet politiky, i když musím říct, že s nimi byla někdy legrace. Zvláště s některými. A co se týká nějakých pořadů ještě navíc, tak to my jsme opravdu nestíhali. Jednou jsme si sem pozvali, nebo dvakrát jsme si sem pozvali pana psychologa, když bylo před začátkem školního roku, aby rodiče věděli, připomenulo se jim. Přímo do zpravodajství, nebo byl nějaký speciální pořad? Jen byl speciální pořad. Tak, aby rodiče věděli, jak připravit dítě na školu, aby děti nebyly stresovány tím prvním školním rokem. Já jenom uvedu na pravou míru, jak jste tady zmínila vlastně, ano. Že vy jste pracovala jako externistka, aby diváci věděli, že tady se to v průběhu těch 20 let různě měnilo. Po vás potom tady zase byla jeden čas redaktorka, jedna na plný úvazek. My dnes zase pracujeme jako externisté, takže jenom, abych dovysvětlila tuhle situaci, že se to tady různě tak střídalo podle potřeby. Dneska vlastně to je hlavně i kvůli pestrosti. Vy jste tady tenkrát byla sama jako redaktorka, ano. A měla jste k sobě jednoho technika? Technika a někdy za námi zaskočil právě pan Bárta, jak tady jako pomocník a byl úžasný, protože ten nám vždycky vytrhl transpaty. Já jsem tady bývala s panem Mrázem a on vlastně dělal všechno po technické stránce a já jsem dělala všechno moderování a redaktorství. A jak vám to šlo? Jaké byly ty začátky? Nebo měla jste s ním nějaké zkušenosti, než jste nastoupila na kabelovku? Já jsem tak trošku koketovala s tím, že jsem moderovala dětské akce. To jsem měla velmi ráda. Tak to mi pomohlo trošičku se dostat, ale
v okamžiku, kdy si stoupnete před kameru, a vy to víte moc dobře, tak nastanou třeba i černé díry, že si nemůžete letkdy vzpomenout. Mě tehdy pomáhalo to, že jsem měla čtecí zařízení a že jsem úvod vždycky říkala třeba z paměti, ale potom jsem měla čtecí zařízení. Nevím, jak vy. To se stane, já jsem tady zaškobrtla dneska. Taky jste používali čtecí zařízení. Čtecí zařízení máme takové... Poměrně improvizované, není to klasické čtecí zařízení, takové to sklo přes kameru, jako mají v profesionálních televizích, ale máme nějakou výpomoc k tomu, abychom si se chytli toho psaného textu. Samozřejmě, co se týče moderování uvádění zpráv, které se předtáčí tady ve slovíčku, už to tímhle způsobem nefunguje, že bychom mohli ten text číst. Ano. A ještě vám dám prostor, nás už teda poměrně tlačí čas, ale snad nám režie ještě dovolí trošku natáhnout, protože jsme si toho ještě nestihli moc říct. Dala jsem prostor panu Kratochvílovi, dám ho i vám. Zkuste zavzpomínat na nějaké zajímavé zážitky z natáčení, co se vám vybaví, když vzpomínáte na ta léta. No, já když si vzpomenu, tak na moje první vzletávání balonem, což vy určitě taky máte takové krásné zážitky, že se dostanete... Občas se člověk dostane k něčemu velmi zajímavému a ta moje... Ten můj zážitek se stahuje k tomu, že jsem vlastně byla, dlouho jsem neřídila po škole, potom jsme natáčeli, kameraman skočil do koše, do balonu, hodil mi klíčky. A vás nechali na zemi. Mě nechali na zemi, hodil mi klíčky od auta a zavolal, sleduj balon a přijeď tam pro mě. Samozřejmě v koši byly dva politikové, pan starosta, paní místostarostka, letěli. Teď já z toho plného náměstí jsem musela dorazit, sednout samozřejmě do auta a sledovat balon. Jestli si dovedete představit, když musíte řídit a teď ještě sledujete někde na obloze balon, tak to šlo velmi těžce. Snad si to ani nechci představit. Ale dokázala jsem to a tam teda byla jsem z toho tak strašně vynervovaná, že jsem vlastně zaparkovala auto do pole a letěla jsem, utíkala jsem za nimi, abychom měli ten první záběr i první rozhovory, kdy přistál vlastně balon a ten bohužel přistál takovým způsobem, že začal ten koš orat to pole a když jsem tam doběhla, tak ležel pan starosta na paní místostarostce. Tak to byl pro mě takový krásný zážitek. Teda trošičku jsme si z toho dělali legraci, ale i tak vlastně, co všechno se může stát u nás, že tam, když jsem se vracela, tak jsem zjistila, že jsem nechala otevřené auto, v autě kabelku, všechny doklady, tak i to bohužel k tomu patří. No. Ale nic se nestratilo. Nic se nestratilo. My si ještě pustíme, stejně jako u pana Kratochvíla, krátkou ukázku. Já poprosím režii, aby nám pustila příspěvek. Příjemný letní podvečer. Dnes se spolu vracíme do míst, kde se nachází zámecká škola. 16. června oslavila tato škola, která dýchá půvabnou historií a moderní současností 200 let svého trvání. Pedagogové i žáci se na oslavě své školy velice pečlivě připravili a tak je nezaskočila ani nepřízeň počasí. Sobotní odpoledne zhlédli návštěvníci z řad bývalých žáků i současných dětí s rodinami kulturní program. Měli možnost prohlédnout si pečlivě uspořádanou výstavu archiválií a připomenout si tak historii školy. Popřát mnoho úspěchů přišli i hosté. Starosta města Jaromír Brichta, senátor Jiří Šenkýř a poslanec Jan Kasal. Pro bývalé žáky jsme si připravili především v prostoru bývalé vrchnostenské budovy, kde byla zbudovaná v roce 1994 nová učebna, výstavu archiválií a výstavu různých historických zajímavostí, které připomínají bohatou historii školy. Věříme, že jsme tím bývalým žákům udělali radost, protože výstava byla velice hojně navštívena a protože vy jste v moderátorském řemesle kovaná, věnujete se tomu nějak nadále, určitě vás ta práce bavila, bylo to na vás vidět, nebo jste od novinářiny, od vysílání úplně odešla? No já bohužel, protože jsem začala studovat vysokou školu, tak jsem musela opustit to, co mě velmi bavilo, a to bylo právě kabelová televize. A již jsem se zpátky k tomu nevrátila.
A strašně ráda jsem se právě podívala teď na ten příspěvek, když jsem se tam viděla. Bylo to takový krásný vzpomínání. Návrat do minulosti. Návrat do minulosti. A nicméně moderování jsem tam někdy ještě bylo potom, ale nyní už ne. Moderování nějakých společenských akcí a podobně, předpokládám. Ale nyní už ne, nyní už se zase věnuji učitelství. Máte někdy nostalgii po těch televizních časech? Někdy se mi stýská, protože to byl opravdu skvělý čas. Hlavně jsem přišla a seznámila jsem se se spoustou dobrých a zajímavých lidí. A vždycky jsem zjistila, že ten, kdo něco uměl, že nikdy nebyl pyšný a nikdy nebyl arrogantní a vždycky nás přivítal tak nějak radostně a rád o sobě povídal. A já vám jako bývalé moderátorce tady na chvilku předám moderátorské žezlo, úplně neplánovaně. A umožním vám, jednak pokud chcete, můžete popřát něco televizi Vysočina, protože to je trošku i vaše dítě, do té budoucnosti, do těch dalších let. Doufejme, že to budou nějaké další roky před námi a můžete se s diváky rozloučit sama za sebe. Takže já bych popřála, protože se blíží Vánoce, tak samozřejmě všem redaktorům, moderátorům a technikům hodně štěstí a zdraví, aby se vám dařilo i v dalších letech a nejenom v roce 2015, ale minimálně 20-30 let a hodně dalších zásuvek, protože my jsme začínali ve Žďáře nad Sázavou, vy už máte jistě Nové Město, Bystřici, takže vám přeji, abyste se rozrůstali a aby se na vás dívalo čím dál víc lidí, nejenom ti starší, jako jsme my, ale i ti mladší. A aby se vám stávalo, že vám lidé budou telefonovat a budou vás zvát na své akce a velmi rádi vás budou vítat tak jako nás. Děkuji vám moc za zajímavé povídání. Zvládli jsme spolu tady i ten technický výpadek v pohodě a s úsměvem a těším se někdy třeba příště, ať už před kamerou nebo mimo ní, na nějaké zajímavé setkání. Mějte se hezky, hezký večer. Já děkuji moc, že jste mě pozvali. A s vámi diváky se musím také rozloučit. Bohužel čas vyhrazený pro pořad Na slovíčko není nafukovací a už přišel jeho konec. Přeji vám krásné vánoční svátky a do nového roku krásné dny.